Dobré odpoledne. Předně mi dovolte poděkovat všem organizátorům za připojení se k akci World Fish Migration Day, Světovému dni migrace ryb, protože jde o problematiku z pohledu biodiverzity a ochrany vodních ekosystémů naprosto zásadní. Současně bych chtěl pozdravit v této nelehké době všechny kolegy, samozřejmě zájemce o problematiku, a budu se těšit, že se potkáme v následující diskuzi blogu, kde vlastně budeme moc diskutovat nad otázkami více detailně, protože ta prezentace samozřejmě má omezený čas. Já jsem si dovolil připravit příspěvek, který je věnován historickému a současnému pohledu na zásadní diadromní druhy, to znamená druhy, které mají vazbu na sladké a mořské prostředí, a z pohledu obnovy volné migrace, respektive volná migrace je pro ně absolutně zásadní pro naplnění životního cyklu. Tudíž jde o druhy na fragmentaci vodních ekosystémů nejcitlivější, nejvíce ohrožené a velmi dobře na nich lze demonstrovat současné environmentální dopady. A je otázkou, jestli tyto druhy v budoucnu ještě uvidíme. Z pohledu fragmentace vodních ekosystémů je potřeba si asi z začátku uvědomit, že jde o problematiku antropogenní tlak velmi starý. Člověk ovlivňoval vodní ekosystémy za účelem vodohospodářským, jako rezervoáry pitné vody pro chov ryb například a následně pro hydroenergetiku. Z pohledu nějakého časového vývoje fragmentace je známá již na našem území již zhruba v 13. století, ale ne vždy byla tím antropogenním tlakem ve vztahu k biodiverzitě asi zásadním. V některých etapách byl velmi velký problém, například znečištění. Nicméně antropogenní tlak fragmentace je problémem trvalým, vzrůstajícím a do současnosti je antropogenním tlakem společně s biologickými invazemi zásadním. Což demonstruje i výčet druhů, diadromních druhů, migrantů na dlouhé vzdálenosti, z nichž z původních 12 druhů, které se na našem území vyskytovaly, byť některé z nich pouze příležitostně, tak vlastně v současné době máme ty druhy poslední dva, úhoře říčního a lososa obecného. A je nutné samozřejmě podotknout, že jejich existence je dnes plně závislá prakticky na pomoci člověka, například vysazováním. Pro diadromní druhy pochopitelně zásadním aspektem je prostorové uspořádání překážek, které výrazně limitují, respektive definují areál jejich výskytu. A nenáhodou první překážka na migrační cestě Labským koridorem ve Střekově, vodní dílo Střekov, tak krátce po její vybudování do 5 let je z našeho území zaznamenána poslední nález lososa. Losos je druhem anadromním, to znamená, že reprodukce probíhá v řekách, ve sladkém prostředí doma u nás a probíhá obvykle na podzim, nicméně i jarní migrace byly historicky zaznamenány. Jde o rybu majestátní, krále lososovitých ryb, dosahující délky až 150 cm, byť na našem území takhle velké ryby zaznamenány nebyly. Areál výskytu lososa obecného je značně rozsáhlý,
A byl jako významný hospodářský druh, byl introdukován na řadu dalších kontinentů, z nich někde je i druhem invazivním, ale bohužel tohle není náš případ. Z pohledu vlastně areálu rozšíření je dobře patrné, jak to s lososem je, co se s ním stalo. A je viditelné, že vlastně v současné době se nepravidelně víceméně vyskytuje pouze na velmi omezeném území. A byť jeho areál výskytu historicky představoval velmi významnou část povodí Labe a vyskytoval se i v povodí Odry. Povodí Labe se vyskytoval vlastně až například v řece Vltavě až po studenou Vltavu, v Otavě až po Vidru, Temelnou i v pramenných úsecích byl losos znám. Samozřejmě významnými toky pro lososa historicky byla Ohře, Ploučnice, Kamenice, Divoká a Tichá Orlice. Takže ten areál byl značný a samozřejmě losos byl velmi významným hospodářským druhem ještě vlastně století a půl zpět. Losos nebo úbytek jeho populace byl zaznamenán už v polovině 18. století. To znamená, ten jeho populační pokles byl datován velmi, velmi dlouho. A hned prakticky v 19. století se objevily snahy o jeho záchranu. A jedním z takových mentorů, který se zasadil například o jeho umělý výtěr, o vznik zhruba 30 líhní na lososa, byl profesor Antonín Frič. Nicméně ani jemu, ani jeho snahám, ani jeho snahy nevedly k tomu, aby se populace lososa zachovala. A po výstavbě Střekovského zdymadla z našeho území losos zmizel a ve velmi krátké době následně zmizel prakticky z celého povodí Labe a vlastně populace labského lososa vyhynula. Z německé strany zhruba v 80. letech, již v 70. začala úvaha o tom, že losos jako významný hospodářský druh a vlajkový druh by měl být do povodí Labe navrácen a začaly snahy o jeho reintrodukci. K těm se připojila řada států německých a vlastně v roce 98 se k návratu lososa do povodí Labe připojil i Český rybářský svaz. A od roku 2000 rovněž Národní park České Švýcarsko. Bohužel přes veškeré snahy, byť ty začáteční vypadaly velmi optimisticky, protože vlastně krátce po vysazení do cirka 4 let se vracelo poměrně větší množství ryb, zhruba třeba kolem 20 jedinců, tak ty vlastně naděje nebo předsevzetí toho plánu prvotního se ne zcela naplnily, protože vlastně ten počet ryb, který se vracel, přestal stoupat, naopak začal klesat. Od 80. let začaly snahy o návrat lososa v Sasku. Následně v dalších německých státech. V roce 1998 se připojil k aktivitě návratu lososa do Labe Český rybářský svaz a od roku 2000 rovněž Národní park České Švýcarsko. Losos se vlastně víceméně na pravidelné bázi vysazuje. Na našem území se vysazuje v kategorii blůdek, půlroček, experimentálně se zkouší i kategorie roček.
Další pokusy zahrnují inkubační schránky, inkubace lososa přímo v toku, ale myslím, že kolega o tom bude hovořit dál. Přes veškeré snahy samozřejmě a značné finanční úsilí, tak jak zprvu ten reintrodukční program vypadal velmi optimisticky, velmi krátce, zhruba do 4-5 let po zahájení vysazování se začaly vracet první ryby, tak vlastně ten program úplně očekávání neplní a počet ryb víceméně nenarůstá. Faktorů, které tohle ovlivňují, těch může být samozřejmě celá řada, ale já se potom dostanu k těm faktorům zásadním právě z pohledu obnovy volné migrace. Nicméně na našem území vlastně v současnosti už se losos vyskytuje prakticky pouze v povodí Kamenice a jejím přítoku Chřibské Kamenice. Aplikace bioskeneru, respektive vlastní monitorovací systém, zahrnující naváděcí systém, byl vyvinut Výzkumným ústavem vodohospodářským ve spolupráci s Národním parkem České Švýcarsko a norským partnerem institucí NINA. V souvislosti s reintrodukčním programem a i jeho finanční náročností byl logický požadavek stanovení přesného počtu vlastně dospělých ryb, které se vracejí, tak aby vlastně ten reintrodukční program se nechal vyhodnotit. A zhruba poslední 3 roky je za tímto účelem instalován bioskener, automatický skener, který funguje na principu kombinace infračerveného záření, které vlastně pomocí diod vykreslí siluetu objektu, který migruje skrz ten infračervený rám a je kombinován s kamerou, která vlastně udělá záznam toho migranta. Celý ten systém byl vyvinut Výzkumným ústavem rybářským společně kooperaci s organizací NINA, protože řeka Kamenice v tomhle úseku je poměrně velmi dynamický tok s periodickými povodněmi a velmi často byl systém poškozen povodněmi a vlastně muselo se vyvinout takové sofistikované zařízení, aby vlastně ten systém byl v provozu za velmi různých stavů hladin. Systém je plně automatický a umožňuje vlastně dálkové připojení, takže na denní bázi prakticky je kontrolován na počet migrantů a samozřejmě záznamy lososa. Kromě automatického monitoringu s pomocí bioskeneru, protože vždy jde o techniku, která samozřejmě může a bohužel má občas různé poruchy, tak to stanovení počtu dospělých ryb je vlastně verifikováno současně vizuálním pozorováním, které zajišťují hlavně strážci Národního parku České Švýcarsko, v rámci kterého se monitorují trdliště, včetně jejich lokalizace, počty párů ryb na trdlištích a samozřejmě podmínek pozorování. A tyhle údaje se verifikují potom dohromady se skenerem. Kromě stanovení počtu dospělých ryb, který teda bohužel nevzrůstá, mám-li říct nějaká přesná čísla za poslední 3 roky, tak víceméně se pohybuje kolem těch párů dospělých ryb, což je relativně málo. Tak za tímhle účelem, nebo i pro tenhle účel, bylo v Národním parku České Švýcarsko zahájeno skupinové a individuální značení, tak aby vlastně park byl schopen vyhodnocovat úsilí vysazování jednotlivých kategorií, jakou mají efektivitu
z pohledu růstu ryb, kolik těch ryb z jednotlivých kategorií se vrací a tak dále. Nicméně a vzhledem k tématu přednášky, naprosto zásadním opatřením, které nepochybně má na reintrodukci lososa v povodí Kamenice naprosto zásadní vliv, je migrační průchodnost, respektive neprůchodnost, a to prakticky hned na začátku migrační reprodukční cesty lososa v povodí Kamenice, protože vlastně losos má k dispozici prakticky pouze první 3 kilometry, s tím, že dalších 30 kilometrů nejhodnotnějšího toku, kam právě bývá vysazován, tak je pro něj nedostupný. V důsledku přítomnosti dvou velkých migračně neprostupných bariér v divoké a Edmundově soutěsce. V rámci vlastně mezinárodního projektu byla obnova migrační průchodnosti Kamenice řešena, jsou naprojektované možnosti kombinace kaskád a technických přechodů, ale samozřejmě za současné situace je otázkou, jak rychle dojde k realizaci. Nicméně volná migrace v případě vlastně efektivity reintrodukce lososa je pravděpodobně naprosto klíčovým minimálně v povodí řeky Kamenice, které je současně pro lososa územím nejvýznamnějším, protože je prakticky prosté migračních bariér v toku Labe. A vlastně další nebo první migrační překážkou je až jez Gesacht, který má dva rybí přechody poměrně kapacitní. Nicméně úplně na závěr se této problematice rovněž dostanu. Z pohledu vlastně ne povodí Kamenice, ale povodí Labe, protože dřív reintrodukční program byl cílen i do dalších přítoků Labe, je samozřejmě zásadní migrační průchodnost vodního díla Střekov, která byla opakovaně monitorována a shledána jako rybí přechod druhově i velikostně selektivní a nekapacitní, neodpovídající funkci hlavního biokoridoru na území České republiky. Nicméně z pohledu lososa je to otázka kontroverzní, protože samozřejmě vodní dílo Střekov, byť by mělo jakkoliv kapacitní rybí přechod, tak naprosto zásadně mění fyzikální parametry prostředí, jde o naprosto stojatou vodu prakticky. A z pohledu lososa je otázkou vlastně smysluplnosti jeho reintrodukce do toho úseku nad vodní dílo. Nicméně byl zde opakovaně například přítoku Ohře zachycen, byť v počtu několika málo jedinců. Dalším zásadním klíčovým druhem je úhoř říční. To je druh, který je svým životním cyklem opačný lososovi, jde o druh katadromní, to znamená mořské prostředí využívá pro reprodukci, kde současně vlastně po její realizaci hyne. Reprodukuje se velmi, velmi daleko až v Sargasovém moři. Areál rozšíření zase zahrnuje prakticky celou Evropu, Severní Afriku, včetně řady ostrovů. Současný areál rozšíření úhoře prakticky odpovídá jeho historickému areálu, ale je nutno si uvědomit, že je to prakticky výsledek úsilí rybářského svazu jeho pravidelném vysazování. Nicméně přirozená rekolonizace minimálně na úseku dolního Labe
se velmi pravděpodobně vyskytuje. Byl tam zaznamenán větší počet vyvinutých jedinců, i pozorovány vlastně pásy monté přitahu. Takže velmi pravděpodobně k němu dochází, ale rozhodně jeho početnost není výsledkem přirozené rekolonizace. Z pohledu managementu a ochrany úvoře je tento druh ve srovnání s lososem na jiné úrovni, protože je předmětem vlastně nařízení Rady 1100/2007, protože podobně jako losos jde o významný hospodářský druh, ale jeho globální úbytek byl natolik drastický, že při vlastně pozorování poklesu jeho početnosti prakticky o 99% v rámci celého areálu výskytu, tato situace byla okamžitě řešena právě nařízením rady. V rámci tohoto nařízení, které de facto je záchranným programem úhoře, každý členský stát musel zpracovat takzvané plány managementu úhoře, kde jsou jasně definovány jednotlivá nápravná opatření vlastně k zachování a obnově jeho populace. Ve vztahu k migraci je naprosto zásadní požadavek nařízení rady na vlastně zajištění volné migrace pro minimálně 40% populace dospělých úvozů během reprodukční migrace do moře. Což je samozřejmě velmi významný požadavek. Z pohledu jeho ochrany v rámci České republiky proto byly zpracovány plány managementu, respektive plán 1, který zahrnuje dvě povodí, které představují původní areál jeho výskytu, a to povodí Labe a povodí Odry. A tyto území ve vztahu k úhoři, ve vztahu k jeho ochraně, byly právě definovány jako území s nejnižším rizikem z pohledu turbínové mortality, která je jedním z hlavních faktorů vlastně jeho početního poklesu minimálně ve vnitrozemí. Součástí nařízení je vlastně kontrola toho escapementu, kontrola dodržení podmínky těch 40% vlastně úniku populace úhoře mimo území těch členských států. A vlastně s kolegy jsme se účastnili rozsáhlého projektu, který verifikoval toto číslo, respektive stanovoval kumulativní mortalitu úhoře během jeho reprodukční migrace na území České republiky. Nicméně ty výsledky byly bohužel katastrofální a vlastně pravděpodobnost úhoře při zahájení katadromní migrace byla stanovená v rámci povodí Labe někde na 12,5%, což je daleko za očekáváním nebo respektive požadavkem nařízení rady, kde je stanoveno procent 40. Situace v povodí Odry byla značně optimističtější a nepochybně je zde přímá úměra počtu hydroenergetických objektů na migračních cestách. Zde je vlastně demonstrace tohoto faktu, kde když si představíme mapu a podíváme se na lokalizaci jednotlivých hydroenergetických objektů, tak vlastně jejich koncentrace, počet povodí Labe je naprosto enormní. Stejně tak v rámci České republiky. V dalších z přednášek bude tomuto tématu mapování příčných překážek věnována vyšší pozornost, ale jejich počet překračuje řády tisíců, respektive je určitě vyšší než 6,5 tisíce současně známých nebo zmapovaných migračních překážek.
Počet příčných překážek samozřejmě není spojen pouze s přímými dopady, jako je zraňování nebo turbínová mortalita na konkrétní druhy, ale velmi významně ovlivňuje ekologické procesy obecně, mění charakter prostředí z lotických na lentické vody stojaté a má samozřejmě dopad na změny v teplotním režimu, hydrologickém režimu, ekosystémových procesů, jako je transport sedimentů, a naprosto zásadně tak ovlivňuje například ekologický stav. Z pohledu ochranných opatření pro úhoře, kromě opatření, které jsou dány nařízením rady, je paralelně připravována řada opatření vlastně souběžných. Jedním z nejdůležitějších je koncepce zprůchodnění říční sítě, což je strategický materiál Ministerstva životního prostředí právě s účelem obnovy volné migrace, kde je požadavek na samozřejmě bezpečnou oboustrannou migraci, to znamená včetně té poproudové, která je naprosto zásadní v případě úhoře. Kromě tohoto materiálu existuje řada norem, metodických pokynů, jaké bezpečnostní prvky například by měly na elektrárně být. Je k dispozici v současné době řada opatření, včetně fish-friendly turbín, takže technická opatření na snížení té turbínové mortality existují, nicméně v praxi je velmi těžké vlastně je prosazovat, realizovat a současné finanční nástroje umožňují například řešit tuhle problematiku pouze u hydroenergetických projektů nových, ale řada stávajících elektráren, která představuje vlastně zásadní počet projektů v říční síti, na ty se vlastně tyhle ty nástroje nevztahují a legislativní nástroje prakticky neexistují, viz neexistence minimálních zůstatkových průtoků do současnosti, takže ta situace je taková sisyfovská, dá se říct. A jedním z možných cest samozřejmě se jeví i požadavek na vlastně pasportizaci elektráren, respektive bonifikaci výkupu, tak, aby byly upřednostňovány elektrárny, které mají bezpečnostní prvky, využívají je a jsou environmentálně šetrné, které jsou jediným řešením pro smysluplnou ochranu úhoře. Na závěr již jsem zmínil problematiku přeshraniční, a to je v případě diadromních druhů zvlášť důležitá záležitost, protože to jsou druhy vyžadující migrace do moře. To znamená, řeky nemají státní hranice. A z tohohle pohledu je potřeba si uvědomit, že mimo naše území v povodí Labe je další překážkou a jedinou překážkou do moře, vodní dílo Gezach. Vrátíme-li se zpět čistě k ochraně úhoře, zásadními materiály jsou nařízení rady a z něj odvozené plány managementu úhoře, které obsahují opatření s cílem obnovy jeho populace. Kromě těchto dokumentů je velmi zásadním například koncepce zprůchodnění říční sítě České republiky jakožto strategický materiál k obnově volné obousměrné migrace, existence řady metodických pokynů zahrnující bezpečnostní prvky například na vodních elektrárnách, aplikaci a typy různých fish-friendly opatření, včetně turbín, a existence státních norem. Problém je, že všechny tyto opatření víceméně mají doporučující charakter a i vlastně finanční nástroje,
které umožňují jejich implementaci, realizaci, mají limity například na nové projekty. Což není ten zásadní problém, protože naprostá většina hydroenergetických objektů v říční síti už existuje. Na ně se tento program nevztahuje. Otázkou, která se v současné době začíná řešit, je tedy možnost jakési pasportizace z pohledu environmentálních dopadů jednotlivých hydroenergetických objektů. A jednou z běžných cest v řadě zemí je například bonifikace při výkupu elektřiny právě ve vztahu k environmentálním dopadům. Podobně existuje v současnosti již tlak ze strany Evropské unie například na připravovanou regulaci hydroenergetiky, ale to vzhledem k celkové energetické koncepci unie asi nelze úplně očekávat a upřímně řečeno podle vlastně aktuální evaluace účinnosti nařízení na obnovu populace úhoře. Je pravda, že tenhle ten druh možná nemá úplně čas na něco čekat. Závěrem je potřeba si uvědomit, že nejenom diadromní druhy neznají žádné hranice. A zde se nabízí paralela s přístupem vlastně sousedního státu, který má zhruba 400 kilometrů od našich hranic v povodí Labe v hlavním koridoru pouze jedinou migrační bariéru, která je navíc migračně průchodná s pomocí dvou velkokapacitních rybích přechodů. Byť v současné době tam existují některé technické potíže. A tímto bych vám asi chtěl poděkovat a těším se na vaší diskuzi. Na shledanou.